jedineční setkání druhá tráva a Ebeni. Já jsem viděl už asi 3 roky, že se takhle potkávají, hrají spolu a říkal jsem, to je přece proto, že za prvé škoda a za druhé se sem přece nemůžou vejít. Protože i Ebeni, i druhá tráva naplní toto nádvoří, že jo? Tak proč by měli hrát spolu? Jenomže já často tvrdím, že ty koncerty řídí nebe. A ono to letos bylo tak, že prostě ty termíny se nemohly potkat. Jo, buď mohla druhá tráva nebo Ebeni, a tak kterýho se měli to vynechat, že jo? Tak ono to prostě jinak nešlo. Tak já se omlouvám tomu jednomu divákovi, který mě sprdnul za to, že chodí 30 let na druhou trávu a vždycky stále lístky 350 a teďka stále 600. Krzysztof Eben.